Bouřilovské náměstí. Příští zastávka. Výstaviště Bouřilova. Výstaviště Bouřilova. Přestup na metro. Příští zastávka. Sídliště Bouřilova. Sídliště Bouřilova. Příští zastávka. Hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka. Hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Přestup na metro. Přestup na linky S a další vlakové spoje. Tento spoj končí v zastávce Sídliště Pospíchalova. Příští zastávka. Sídliště Pospíchalova. Sídliště Pospíchalova. Konečná zastávka, prosíme vystupte. Terminus, please exit the tram.